Čau, jsem zpátky, tohle je part číslo 2 reakcí na vaše videa a můžeme se na to rovnou vrhnout. Tak, Silvestr Orichal asi píše hodně často, když má tu marku na Facebooku. A videjko se jmenuje Unlimited E-board Chase. Asi za někým povalí. Sledovačky jsou vždycky hezký. A škoda, že to je DVR a ne HDčko, ale už podle toho, že to je 2S, dvoučlánková koptéra, tak se bude jednat o nějakou malou mrchu. Takže chápu, proč to není HD. Hodně zajímavý. A jak jsem mluvil o tom lítání ve městě, tak tady s těma malýma mrchama, taky jedna dvoučlánkovýma, co mají 60 gramů, to vůbec nevnímám jako problém, protože i kdyby člověk v té plné rychlosti, což může být pěkně plet, může být, já nevím, 60 km/h třeba řeknu, tak i kdyby to někdo narval v té plné rychlosti prostě do čelního skla auta, tak ten člověk v tom autě se možná tak lekne, což může víc bourece, ale prostě mu to auto nerozbije a nevidím to jako problém. Bylo by zajímavý tady ten sport, ten e-board, natáčet HDčkem, nějakým signy hoopem, bylo by to je hodně hezký. A video nápad lítání se mi líbí, a škoda, že to není HDčko. A vidět, že Silvestr asi už taky nějaký ten pátek lítá. Pěkný, jdem dál. Dáme mu taky lajkando. My first ever bandu. Sašo, tak na to jsem zvědavý, protože bandu mám vždycky nejradši. A zase vybral si super čas dne, kdy jsi tam jel. Hudba. Má hezký videjko. A hlavně úžasný místo, jako obrovský barák, 4-5 patrový. Problém, co je tady u těch baráků, je, že většinou ze stropu visí nějaký kabely, co v tom analogu prostě nejsou vidět. A to prostě člověka vždycky sundá. Taky tam často bývají louže vody. Ale fakt nádherný místo na lítání, to asi nevypadá, že by to bylo v Česku, nevím. Ale pochybuju o tom. Trošku to posunem. Hudba není úplně můj šálek kávy, ale to je asi hodně individuální. Určitě se moje písničky taky nelíbí většině. Jinak místo je fakt úžasný. Zajímalo by mě, kde pilot sedí, protože budova přece jenom něco stíní. Určitě neměl všude úplně nejlepší signál. To asi Česko určitě nebude. Barák je to úžasný. Místo fakt, kde bych si chtěl zalítat. Pěkný. Už to vidím z názvu. Chorvatsko. Tam je strašně moc těch rozsekaných hotelů a všeho. Super. Koukneme dál. Mariánská louka v 7 ráno. Trošku tmavší. Možná to tím, že si tady svítím světlem do obličeje a vidím na to pěknou bídu. A tenhle se trefil do mýho šálku kávy s hudbou. To já můžu. Asi chápu, proč tam šel 7 ráno, protože jinak by tady byli lidi venčící psy a jiní. Na takový místa to chce vyrážet po ránu, jinak tam vždycky někde. Zase super, že nelítá někde na louce, jenom tam a zpátky, ale i když za cenu toho, že mu to na tom stromu může uvíznout, že tam prostě proto poleze nebo i něco rozseká, tak prostě dělá kravinky mezi stromama. To je super. A musím říct, že to vypadá docela příjemně. Takový klidný polet. Žádný zběsilý 4 flipy za vteřinu jako Mr. Steel, i když nic proti tomu. Ty videa od Steela se mi moc líbí. Ale někdy je to až moc chaotický, teď to je takový protiklad toho. Takový klidný, v pohodě, všechny roly flipy jsou takový pomalejší. A to se mi líbí. Dáme mu like a jdem kouknout dál. Mickey Stuchlík, The Best FPV Weekend. Tak jsem zvědavý, jak vypadá tvůj nejlepší FPV weekend.
A to vypadá, že bude s nějakou stabilizací, anebo to má fakt hodně dobře vladěný. Ale já to sázím na tu stabilizaci, protože je to hodně plynulý. A vypadá to dobře. Zase klidná hudba, pomalejší, nezběsilý lítání. Na nějakým asi drift eventu byl. Nevím, nějakým závodě bez driftu. No, asi nikdo nechodí driftit s Felicí. A jinak videjka na mě působí hodně dobře. Klidný, hezký, hlavně kvalita videa je super. Kouknem do popisu, jestli tam má napsaný, jestli použil Hero 6 Black. Jo, ale video na mě působí hodně dobře. Hero 6 to znamená nemá Hyper Smooth, ale může mít i tady. A určitě třeba tady na tom záběru je to vidět, že to je smoothnutý nějakým firmwarem. A pěkný videjko, dáme mu like a jdeme dál. Petr Stehlík, Pecínov a okolí, vůbec netuším, kde je Pecínov. Peter FPV 16 sabů. Trošku to vibruje, ale zase, jak už jsem u nějakého videa říkal, můžu to být trošku počechněný vrtule a vibrace jsou tam. Někoho sleduje, vůbec nepoznám, co to je, jestli to je křídlo nebo koptéra, a už to vidím, že to je koptéra. Ty followy jsou úplně super, vypadá to fakt úžasně, ani víceméně člověk nemusí nic dělat, prostě 2 lidi ve vzduchu a ten co letí jako druhý natáčí toho prvního. Můžu letět úplně v klidu, nemusí ani nic dělat a vypadá to super. Vypadá to ještě mnohem víc super, když ten první má nějaký letky, protože prostě vystoupne úplně z toho pozadí. Tak to vypadá fakt hodně dobře. A trošku je tady problém s tím, že mu kamera kouká do nebe, asi má auto rozsah na ISO a trošku je to na mě tmavý. Jo, že teď se to třeba zasvětlilo, když nekouká do sluníčka, teď to vypadá tak, jak by to mělo vypadat. Ale když se otočí do sluníčka, tak to tam moc není vidět. Ale klidný pohled, follow. Vypadá to dobře. Ještě kdyby mu tady profrčel vlak a on to za ním prásnul, když po té nedávné diskuzi. Ale on to tady dokonce udělal. No vidíš to? Tak já mu tady radím, kecám mu do toho a on mě poslechal a udělal to. Ne, dobrý. Ještě tady vytáhl nějaký továrně. Jo, v pohodě, pomalý, klidný lítání. Dobrý. Michal Pšeníčka. HSKRC 215. 5palcová koptéra. Tady je ta kvalita trošku víc sražená, nevím jestli. Je to vyrendrovaný v 1K, to znamená, že YouTube tu kvalitu ještě zhorší, než kdyby to vyrendroval ve 4K a nahrál to na YouTube, tak YouTube povolí větší bitrate toho videa. A bude to vypadat o trošku líp. Taky jsem to dřív nedělal a ty videa prostě vypadají takhle, že ta kvalita je hodně sražená. Což je škoda, že vypadá to, že lítat umí. Ani mi nevadí tady to prolínání zvuků vrtulí s písničkama, naopak třeba tady to na mě působí dobře, že podle zvuku těch motorů a vrtulí poznám, kolik plynu prostě dává. Takový víc akčnější, než by tam hrála jenom hudba. Takže někde je to super. Škoda zase, že tady neměl nějaký překážky, nějaký stromy nebo nějakou branku nebo něco. Ale vypadá to docela dobře až na tu kvalitku, no. Ale za to může YouTube. Koukneme dál. Honda CR 250, asi zase nějaký follow motorky. Matěj FPV 30 savů. No tady ta kvalita už vypadá líp. Jo, je to vidět, že to vyrenderoval ve 4K a prostě potom ten YouTube na tom Full HD nechá aspoň trošku rozumnou kvalitu. Tady se mi ta kvalita videa líbí, takhle když vypadají, tak jsem spokojený.
A už balí za motorkou, tohle by mohlo být hezký. Mám rád, když se něco děje, když se někdo nahání. Úhel kamery má dobrý, většina lidí má tady u toho problém, že neodhadne, jak rychle poletí a prostě buď kouká furt do země nebo do nebe. Taky s tím mám problémy. Vypadá to hezky. Zase jenom škoda, že když kouká přímo do sluníčka, tak se všechno ostatní stmaví. Ale to bohužel, když je GoPro na auto, tak se to prostě takhle děje. Že potom by musel mít manuál, mít nastavený pevný ISO a rychle závěrky a použít nějaký ND filtr. No, hezký lítání. Dáme mu like a jdeme dál. Tak jako posledně, než se podíváme na další videjko, připomenu vám soutěž o 2500. Pod tímhle videem je takzvaný affiliate link. Vy pokud si něco vyberete na Banggoodu, tak než si to objednáte, kliknete na tenhle můj link. A vám to nezmění vůbec nic, cena všechno ostatní bude stejný. Já za to dostanu nějaký bonusový body za to, že jste se proklikali na Banggood skrz můj odkaz. A někdy kolem Vánoc vyberu jednu objednávku, je úplně jedno za jakou hodnotu bude, je jedno kolik těch objednávek ten člověk udělá. Tady z těch objednávek vyberu jednoho a tomu zaplatím útratu na Banggoodu 2500. Zatímco jsem se díval, tak jsou tam nějaký 4-5 objednávek, takže ta šance, že vyhrají zrovna ty, je velká. Tak jo, můžeme pokračovat s videem. Václav Pachta, už jsem ho potkal na závodech, lítali jsme spolu i v Brně. Vypadalo to, že tráví taky hodně času lítáním, lítal dobře. A tohle místo dokonce i vím, kde je. Nebyl jsem tam, plánoval jsem tam jet. Uvidíme, jestli zajítne dovnitř. Už je vevnitř. Vypadá to, že se nebojí zničit aspoň pár vrtulí. Trošku zvláštní hudba. Něco hodně sci-fi. A projítávání hodně úzkých dír. Je vidět, že už lítá nějakou další dobu. Tohle mi to vyšlo vytěžit na hodně hezký videjko. Tady při těch podmínkách, kdy člověk letí ven, tam je hodně světla. A vevnitř v budově naopak je hodně přítmí, tak je těžký nějakým způsobem světelně vyvážit, proto prostě ty videjka bývají tmavý. Bohužel to je hodně těžký. A vypadá to, že lítají v nějaký bandě, což je super. Když lítá víc lidí, vždycky je to mnohem zábavnější. A další videjko je tu od Johnnyho 5. Rally Kapanice 2019. Zase nějaká chill hudba. Zase nějaký follow. Je strašně rozdíl, když člověk natáčí videjko při Azuru, kdy to vypadá nádherně, nádherný barvy stromu a to, nebo potom takhle v nějaký mlze, když tohle má prostě jaký své kouzlo, ta mlha, ale zima nebo podzim ne, ale zima stojí za prd, když je brzo tma. Všade bylo jaro. A při těch followech se mi nejvíc líbí, když ta kamera je na úrovni té motorky, myslím vejškové, když prostě letí ve stejné vejšce než nad tím. Ale samozřejmě to vždycky těžší udržet ten objekt nějak v centru té kamery. Takhle ta zase odpovídá tomu, že to je vyrendrovaný ve Full HD a potom nahraný na YouTube, kdyby to bylo ve 4K, bude to zase vypadat úplně jinak. Další video je od Tomáše Baráka. Vypadá to nějaký branky se samurajem. Je to DVR a je to z drone campu, kde jsem teda nebyl, ale viděl jsem nějaký videa, tak to poznávám. A je super, že lidi, co lítají nějak kratší dobu, se sjeli na jednom místě a prostě se baví navzájem o koptérách. To je paráda. Je vidět, že Tomáš asi nebude pilot, co lítá 3 roky. Nebo díl. Nebo aspoň ne na branky. Lítá hodně rozvážně.
Ale je super, že to zkouší a doufám, že u toho vydrží, že bude trénovat, takže ho potkáme třeba na nějakých českých nebo i zahraničních závodech. Když bych to měl porovnat s mýma začátkama na branky a poradit, jak nejrychleji přeskočit ty začátky, tak snažit se lítat v úrovni těch branek, určitě do nich nevyklesávat z vejšky a za nima zase nabírat vejšku. Takový to houpání, to je na prd a hrozně to zpomaluje a není to dobrý, takže tomu bych se snažil vyvarovat. A pak prostě se snažit lítat co nejblíž těm překážkám, jak vlajkám, tak branám. A přelítávat to co nejméně, protože spousta lidí lítá šíleně rychle, ale prostě tu bránu, zrovna tady to není ten případ, ale prostě tu bránu přelítnou o 30 metrů a zase těch 30 metrů musí letět zpátky a zabere to hrozně moc času, je to prostě na oči je to super rychlý, ale v součtu je to prostě pomalý. Jo, prostě tady je to klidnější, když tak řeknu, ale přesný lítání je mnohem lepší a myslím si, že se posune rychleji dál. Vůbec to není špatný. Koukneme dál. Díky Tomáši za video. Míra Pila. Při další příležitosti jsem utopil GoPro, to je smůla, no. Ale bohužel je vidět, že lítáš na místech, kde se to může stát. Což je zase obdivuhodný, že nelítáš zbabělecky někde nad loukou a zkoušíš i nějakou řeku nebo něco. Vypadá to na nějaký cruising nad stromama, zase Golden Hour, nejlepší čas dne. Kvalita videa super. Je to pomalý, klidný. Jo, zase to vyrenderoval ve 4K, proto to vypadá prostě takhle. Barvy jsou super, když prostě to nebe není přesvícený. Kvalitou toho videa je to fakt super. Jo, video na mě působí dobře, je klidný. Jdeme dál. Další video, Sníža druhý, asi není šance mezi elitou, ale taky hodím. Tohle Snížo nemá být žádný porovnávání, kdo je lepší nebo horší. Prostě mě zajímalo, protože moc český videa nesleduju, tak mě zajímalo, jak jsou Češi daleko v lítání. A proto je dobrý mít vzorek těch horších, lepších pilotů, těch freestyleových, raceových pilotů. Takže jsem rád, že se tady kouknu. Písnička super. A zase problém s auto nastavení na GoPro, kdy koukáš do slunce a prostě je tmavá země, ale vůbec si za to nebudu kritizovat, protože tohle to prostě dělám taky. Prostě nechám GoPro na auto a je to zase i lepší, než mít přeexponovaný snímky, kde prostě je všechno světlý a tam z toho nedostaneš nic. Když je tmavý, tak z toho něco dostaneš. Jo, lítání úplně v pohodě. A když si měl vybrat nějaký stromy na lítání, tak si vyberu přesně tady ty vysoký bezvětví. A taky jsem z toho dělal videjko v Brně. A ty stromy jsou super, protože máš zase referenci, jak jsi vysoko, protože prostě vidíš nad sebou, je to něco jak lítat pod mostem. Takže ti to pomáhá na nějaký maty flipy nebo na něco takového, na nějaký lítání pozadu. Je to super, tohle něco se mi líbí. A i celkově to videjko na mě působí dobře, zase bylo vidět, že tam sedíte v bandě lidí. Že prostě někam vyjedeš autem a strávíš pěkný 2-3 hodinky někde, super. Tak, David Korečko. Už podle náhodovky to bude asi něco trošku víc profi, ukaž, máš tam 1000 views. To je docela slušný číslo na FPV lítání. Jdem na to mrknout. Je to zase 4K video, je to vidět v té kvalitě prostě. Bude to nejspíš stabilizovaný nebo hodně dobře vyladěný. A je to zase pomalejší videjko s pomalejší hudbou. Takový uklidňující prostě, no. Jsou doby, kdy si pustím něco takovýhle a tohle to vypadá fakt úžasně. Kdy prostě si dám oběd a koukám na takovýhle videjka jenom prostě pro takovou pauzu, jako je relax.
A vybyla se mi baterka ve foťáku, budeme pokračovat. Pak mám naopak dny, kdy se radši podívám na něco akčního, na nějaký hlavně banda, nějaký mosty a takovýhle, kde prostě někdo lítá nějaký šílenosti. A tohle je fakt paráda, jak kvalitou, tak to místo je prostě hodně hezký. Tady to vypadá nějaký Švýcarsko nebo Rakousko. Tyhle vždycky vypadají dobře. Hezký. Dáme mu tam like a jdeme dál. Pavel Hurka, Abandoned Military Base. To by mohlo být něco zase akčnějšího, zajímavého. Hodně mi to připomíná jedno moje starší video. Tady ten speedrumping vypadá hodně dobře. Se mi vždycky líbí ve videích, když si někdo hraje se zrychleným zpomalením. Je to trošku přesvícený, aspoň to nebe, nějaký ND filtr by tam vůbec neuškodil. Ale zase je to prostě o tom nastavení GoPro, kdy buď si dám auto a riskuju to, že koukám do nebe a zem je prostě úplně černá. Ale zase se mi nestane to, že v budově je tma a venku je přesvíceno, že prostě tak to GoPro to srovná samo. A naopak, když si dám auto, tak riskuju to, že sice si to nastavím na to, jak je vevnitř, ale pak vylítnu ven a je to totálně přesvícený jako na jednom z mých předposledních videí, kde prostě jsem měl super footage, ale bylo to totálně přesvícený, protože jsem hlupák a blbě jsem si nastavil kameru. Jinak místa je to zajímavý, hezký. Kvalita videa taky dobrá. Vypadá to, že máš hodně vysoký rejty. Když dáš páčkou na plný rozsah, že se otáčíš, nevím, 3-4 otáčky za vteřinu, na mě je to hrozně moc. Dřív jsem to měl, když jsem měl 15 stupňů za vteřinu, ale přesně tady to bylo vidět na tady tom triku, že nejsi schopnej, já teď přidám rolu, že prostě nejsi schopnej zastavit přesně tak, jak bys chtěl, což si udělal až tady. Ale zase můžeš dělat větší kravinky, třeba mistrovství určitě bude mít větší uhly za vteřinu, než mám já na závodě. Jo, hezký. Dáme mu taky like, jdeme dál. René Zich. To jméno se taky nevybavuju, tady z nějaký konverzace uvidíme, kdo to je. Race 5 bude v PF. Kvalitka vypadá zase v pohodě, i když to není 4K, ale vypadá to docela dobře. Hudba se mi docela líbí u toho videa. Nevím, jestli je to v mém prohlížeči, nebo jestli to videjko občas trošku sekne, jestli to bude spíš na mé straně. Možná bylo dobrý k těm videím říct jsem lidem, aby napsali, jak dlouho lítají, nebo aspoň po jak dlouhý době dělám to videjko. Protože v některých videích by mě to zajímalo. Jinak tady to videjko je docela v pohodě. Nevím, co bych k němu víc řekl. Další je Filip Ráš. Už jsem ho někde viděl. Ne, s Filipem jezdíme často trénovat spolu na race, jezdí na každý závody. Vlastně celý letošek jsme trénovali na Břevnové spolu. Ale tohle videjko si myslím, že jsem neviděl od něj. Filip rozhodně lítat umí, už jsem ho viděl lítat možná 100krát. Má své nalítáno a tady je videjko z Břevnova, kde jsme spolu strávili hodně času přes léto. A to na tuhle trať si nepamatuju, tak tady ten den jsem tam asi nebyl. Filip na to, jak lítá krátce, tak musím říct, že lítá hodně dobře. Má bohužel smůlu na technický a jiný problémy, takže umístění moc neodpovídá jeho lítání, snad příští rok mu něco vyjde. Jinak tohle je normální klasika DVR se závodu, který prostě nemůže nikdy vypadat kvalitou dobře, protože to je prostě DVR. A postupuji úplně stejné věci, takže kdybych tady hatil kvalitu, tak vlastně hatím sebe, což prostě já to vím, že kvalitou je to strašný.
ale prostě nezávidím s GoPročkem, takže postuju taky DVRka. Tady asi Filip zjistil, že mám moc koptér doma, tak šel nějakou ztratit do lomu. A Honza mu toho pomáhal. Kdo tady seděl? A to bude asi Lukáš Lendvorský, nevím. Asi jo, je to Lukáš. Tak jo, dáme Filipovi like a jdeme dál. Tak tohle je pro dnešek všechno, zbytek videí si necháme do partu 3. Já ti děkuju, že jsi zhlídnul tohle video, určitě odebírej můj kanál a zase příště. Čus.